Teď bychom se podívali na takzvaný Doyleův model zón. Doyleův model zón pochází z roku 1994 a přišel s ním člověk, který se jmenoval Peter Doyle. Na čem je jakoby tenhle ten model zón vlastně jakoby založen? On je založen na tom, že existuje více cílů. Konkrétně je to 8 různých cílů. My se s nimi za chvíli seznámíme. Jde v podstatě o to, že tedy ve firmě existují nějaké zájmové skupiny a každá z těch skupin může mít různý cíl. My pro jednoduchost budeme předpokládat, že když máme 8 cílů, tak existuje 8 různých zájmových skupin v tom podniku. To znamená, v podniku existuje celkem 16 pracovníků a tyhle ty dva první tvoří nějakou zájmovou skupinu a chtějí dosáhnout nějaký cíl, jo, aby ten podnik prostě dosahoval zrovna tohoto cíle. Tyhle jsou další dva a ty mají pochopitelně zase jiný cíl. Jo? Tyhle ty cíle jsou úplně odlišný. Jo? Zase úplně jiný cíl. Jo? A chtějí vlastně, aby ten podnik dosahoval tento cíl. Tyhle ty dva zase mají jiný cíl a tak dále a tak dále. Jo? I tyhle ty mají cíl, tyhle ty mají zase svůj cíl, tyhle ty mají svůj cíl, tyhle ty mají svůj cíl a tyhle ty mají svůj cíl. Kolik cílů teda máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo? To znamená, že každá ta zájmová skupina, kterou u nás tedy tvoří vždycky dva lidi, dva pracovníci té dané firmy, tak vždycky mají odlišný cíl. Tak, a jaké ty cíle v podstatě můžou být? To si právě zobrazíme tady na tom grafu. Tak, pojďme na to. Jaké ty cíle mohou teda být? Je to v podstatě, první cíl je takzvaná tržní hodnota firmy. Tržní hodnota firmy. Jo, to je první cíl. Potom druhý cíl, to jsou výnosy z akcie. Výnosy z akcí napíšeme. Jo, to znamená, co se týče tržní hodnoty ty firmy, tak pochopitelně jo, je ta první zájmová skupina může mít zrovna tenhle ten cíl. Jo, a chce prostě, aby tržní hodnota firmy byla co nejvyšší, aby prostě měla co nejvyšší hodnotu ta firma. Jo? Potom tahle ta druhá skupina, ta zájmová, může mít jiný cíl, to znamená třeba výnosy z akcí, aby výnosy na akcii byly co nejvyšší, jo? Aby se vlastně vyplácely co možná nejvyšší výnosy těm držitelům akcí. Jo? Další, třetí zájmová skupina má další cíl, třeba kvalitu produkce. No? Kvalita produkce. Prostě chce, aby jo, ty produkty byly co možná nejkvalitnější. Jo? A pak máme pochopitelně takhle ty další cíle. Jo? To znamená, další cílem je minimalizace rizik. Tak. Potom další zájmová skupina může mít další cíl, což je podíl firmy na trhu. Podíl firmy na trhu. Potom další skupina může mít další cíl, což je růst firmy, ano, aby se ta firma rozvíjela. Růst firmy. Potom motivace zaměstnanců, to je další cíl. Jo, motivace zaměstnanců, aby zaměstnanci prostě byli motivováni skutečně, jo, dělat kvalitně ty výrobky třeba, jo, aby byli prostě motivovaní, jo, do té práce, aby prostě ta práce odsejpala a tak dále, jo, prostě motivovaní zaměstnanci. A poslední cíl jsou vlastně dobré odběratelsko-dodavatelské vztahy. Dobré odběratelsko-dodavatelské vztahy. Takže vidíte, že máme teda celkem těch 8 cílů, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak. O co teď půjde vlastně v tomhletom grafu? Vidíme, že vlastně v tom grafu jsou jakoby takové tři zóny. Tady máme střed. A tadyhle je první zóna, druhá zóna a tadyhle je třetí zóna. Jo? To znamená, tohleto je vlastně první zóna. Tak. Ta červená, jo? Ta červená v podstatě znamená, že to je vlastně takzvaná vnitřní zóna. Nazývá se to vnitřní zóna. Potom tam máme druhou, což je tadle. Jo, to je tato zóna. Tadle prostě v tomhletom dalším kruhu. Tak, a to v podstatě je takzvaná zóna tolerance. Jo, zóna tolerance a potom máme poslední zónu. Jo, a když tam tadyhle ta vlastně byla vnitřní zóna, tak možná už vás napadne, že tohleto vlastně tohleto bude
sem, že tohle to, ta zelená zóna, jo, to vlastně bude takzvaná vnější zóna. Tak, vnější zóna. Tak, teď v podstatě ještě jenom dodáme, že vlastně ta vnitřní zóna plus ta vnější zóna, jo, taky se tomu vlastně někdy jakoby říká, že se jedná takzvané, o takzvané zóny netolerance. To znamená, tato zóna a tato zóna se někdy obecně dohromady označují jako zóny netolerance. No, má tato zóna plus tato zóna rovná se zóny netolerance. Jo? Jak řečeno, tato zóna a tato zóna, to jsou takzvané zóny netolerance. To znamená, už nám to jakoby naznačuje, že tam asi není úplně dobrý bejt, jo, tady v té zóně, anebo tadyhle v té. Jo, asi nejlepší bude bejt v té zóně tolerance. Tak, o co v podstatě půjde? Tak, zvolíme si nějakou barvu a tadyhle vždycky takhle k tomu dáš nějakému cíli budou takhle šipky, jo. To znamená těch šipek, když máme 8 cílů, tak bychom měli mít 8 šipek, jo. Tak. A ty šipky v podstatě budou jakoby znázorňovat to, jak se daří ten cíl splnit, jo? Tak, vycházíme tady odsaď. Představte si, že třeba tady, jo, jsme tady. To znamená, čím vzdálenější jsme od toho středu, tak tím více daří tenhle ten cíl naplňovat. Pokud jsme tady, tak prostě ty zaměstnanci nejsou moc motivovaní. Pokud jsme tady, tak jsou už trochu víc motivovaní. A pokud jsme tady, tak to je prostě bomba, jo, a ty zaměstnanci jsou prostě motivovaní úplně nejvíc, jo. To je důležitý pochopit, jo. Čím jsme teda vzdálenější takovou toho středu, tím se víc ten cíl naplňuje, jo. Stejně jako třeba, když jdeme na druhou stranu, jo, tak řeknu, jsme tady, tak ta produkce není moc kvalitní. Jsme tady, tak už je trochu víc kvalitnější. Když jsme tady, tak je prostě bombastická, jo, je to prostě super kvalita, jo. Tak, a teď v podstatě úkolem jakoby těch manažerů v tom podniku je to, aby se tyhle ty cíle nějak sladily. Ono totiž jde o tom, že když si vezmeme nejdřív tu zelenou třeba, jo, tu vnější zónu, myslíte si, že všech těch 8 cílů, že jde sladit tak, aby všichni byli prostě tadyhle, jo, hodně daleko od toho středu, to znamená, aby prostě všechny ty cíle byly bombasticky naplněny, aby byly splněny. No to asi nepůjde, že jo, protože těch cílů je 8, jo, a každý ten cíl je prostě úplně jiný, jo, takže to asi nepůjde. Navíc některé ty cíle můžou jít proti sobě, jo, vemte si jim, já nevím, plácnu tadyhle, růst firmy a minimalizace rizika. Tak když chci, aby firma hodně rostla, tak musím taky riskovat, že jo, to znamená minimalizace rizika bude třeba tady. To znamená, jo, moc to riziko minimalizovat nebudeme, protože budeme hodně riskovat, aby jsme mohli hodně růst. To znamená, sice u firmy, když firma poroste, takže budeme třeba tady, to je fajn, jenže minimalizace rizik bude tady, protože když chceme, aby firma hodně rostla, tak do ní prostě cpeme hodně peněz a tak dále. To znamená, hodně riskujeme, takže to minimalizace rizik bude jakoby, jo, málo dosažitelná, jo. Ten cíl minimalizace rizik bude jakoby málo splněn. Jo? Takže některé ty cíle můžou jít dokonce proti sobě. Znamená, pokud chceme mít třeba tenhle ten cíl hodně vysoko splněný, tak tenhle ten prostě musíme zase omezit. Jo? Takže tím pádem nám vlastně vychází, že v té vnější zóně asi těžko budem, že jo? To je prostě těžko sladit. Jo? Bylo by to super tam být, jasně. Ale prostě jde těžko jakoby dosáhnout všech těch 8 cílů najednou, jednak protože jich je prostě moc, jo? A za druhý protože některé ty cíle prostě jdou proti sobě, jo, takže ve vnější zóně by bylo dobrý bejt, ale tam se prostě nedostanem, jo, protože pokud splníte hodně dobře jeden cíl, tak je to prostě netolerantní vůči nějakému jinému cíli, jo, jak jsme říkali, třeba ta minimalizace rizik, jo, proto i ta vnější zóna patří do takzvané zóny netolerance. I ta vnitřní zóna, ta červená, patří do zóny netolerance. Proč? Protože představte si, že všechny cíle budou splněny v této zóně. To znamená, jsme od toho středu hodně, nebo jsme od toho středu jakoby u toho středu docela blízko, že jo, takže ty cíle prostě moc neplníme. A to se těm zájmovým skupinám pochopitelně nebude vůbec líbit. Jo, že neplníme prakticky ani jeden z těch cílů těch jejich, jo, ale všichni budou prostě totálně naštvaní, že prostě ty cíle vůbec neplníme. Jo, takže tam taky není asi dobrý bejt, jo. To je zase zóna netolerance, jo, protože i ta vnitřní zóna patří mezi zóny netolerance, jo, protože tím pádem jakoby vlastně dáváme najevo, my kašleme na vaše názory, jo. Což jako není úplně dobrý, že jo, v tom podniku, protože ty zaměstnanci, ty lidi prostě tvoří podstatu toho podniku, jo? Takže tam taky není úplně dobrý bejt. Takže nejlepší je bejt vlastně v té zóně tolerance, to znamená v tom modrým. Protože v té zóně tolerance prostě můžeme jakoby dosáhnout toho, jo, že budeme prostě tenhle cíl se splní tady, tenhle ten tady, tenhle tady, tenhle tady, tenhle tady, tenhle tady, tenhle tady, tenhle tady, jo? To znamená, je to takový jako, že nejsme, jo, nedáváme tím najevo, že bychom na to kašlali na plnění těch cílů, jo? Protože to bychom museli bejt tady, jo? Té vnitřní zóně. Jo, takže ty cíle jakoby tak nějak plníme, sice ne úplně bombasticky, to bychom museli být tady, ale prostě tak nějak jako docela jo.
Jo? Takže se snažíme prostě, aby všichni tak nějak byli trošku, řekněme, spokojení, jo, všechny ty zájmové skupiny. Tak, a teď je jenom o to, že vlastně základním cílem je tu zónu tolerance nějakým způsobem prostě, nebo ty manažeři by se měli snažit tu zónu tolerance nějakým způsobem rozšiřovat, jo. Jo, a jak se to dá udělat třeba vlastně komunikací, jo, komunikace. To znamená komunikace mezi těmi jednotlivými zájmovými skupinami, jo? To znamená, představte si jednoduše, sezvete je všechny, jo, do jedné místnosti, tam si prostě začnete o těch cílech povídat, jo, oni zjistí, že jo, začne se tam vtipkovat, že jo, oni zjistí, jako jo, jsou docela kámoši, že jo, všechny ty zájmové skupiny, jo, teď si prostě začnou, jo, spolu povídat, všechno je fajn, super atmosféra, tak někteří řeknou, hele, tak jako já na minimalizaci těch rizik za stolik netrvám, jo, a oni prostě řeknou, no, tak hele, mě stačí klidně tadyhle to, jo, pohodě, jako nemusí to být úplně tady, jo, tenhle řekne třeba to samý, jo, mně jako stačí míň, jo, vlastně není to potřeba, jo, tenhle taky řekne, OK, tak já na tom taky nebudu z toho, která, jo, a tak dále, a tenhle ten prostor se vlastně jakoby začne, jo, ten prostor se jakoby začne rozšiřovat, jo, například, jo, a i když jsme jakoby, nejsme prostě tak daleko od toho středu, jo, takže ten cíl jakoby za tolik neplním, ale těm lidem to jakoby nevadí, protože jak si spolu začali komunikovat, že jo, jako OK, jo, je to v pohodě, jo. To znamená, jde v podstatě o to rozšiřovat jakoby tu zónu, kde vlastně může, nebo která vlastně slouží jakoby pro to vyjednávání, jo, s těmi zájmovými skupinami, jo. Takže to v podstatě byla tedy problematika toho Doylova modelu zón.